Téma je vážné, ale já mám hroznou radost. Nakupují se nemovitosti, přesně víme, co z nich chceme dělat za službu, ale v tomto případě, kdy vzniklo 7 bytů pro lidi, kteří jsou oběťmi domácího násilí, tak toho si vážím extrémně. Ty byty mají různý typy velikostí, to znamená, může tady bydlet klidně v jednom bytě jeden člověk, prostě v jedna KK, ale máme připravený byty pro celé rodiny. Můžou tady žít děti, na to se těším, až tady bude slyšet dětský smích. To bude to nejdůležitější, protože víte dobře, že pokud dochází k domácímu násilí, je to tvrdé vůči dospělému člověku, ale to, že u toho jsou děti a často jako jsou toho svědky, je si myslím ještě závažnější záležitost. A tím, že tady vytvoříme díky paní náměstkyni podmínky lidem proto, aby mohli nabrat sílu, důstojnost, sebevědomí, aby děti mohly chodit do školy, do kroužku a zároveň se jim můžeme v klidu věnovat, je naprosto výjimečný počin a ještě jednou za něj velice hluboce děkuji.